sign, elevating their favorite sign when he hit and run. You wanted it, you got it, the whole world is watching, so let's get this popping. We all out, we right only here. One life to live, got so much to give, fighting for the nation now, that is my gift. Run like a champion and win like a king, that's my only goal, my everything, live it up now, now. Thank you.
Kámo! Jej, pojď sem rychle. Tak ať zastavit tu. Kde máš klíče od auta? Já? Tě ti světla, no. Tě vidí. Jo? Tak se pokud neskýšu, když tam odejdeš, ty vole. To z druhá strana, toč! Thank you.
Sandra, dai, dai, dai,
Poďte, poďte.
Dos Martínez ha mandado por gol. A pak je na straně na vodě. Hej, hej, samozřejmě! Hej, hej, samozřejmě! Hej, hej, samozřejmě!
Říká doktor, že to asi vyhození má. Ahoj. Čau. To ty asi střížlivej, ty vole. Nemáš kameru nahoru, na tom vole. Ty jsi střížlivej. Tentra. Čau. Thank you.
Ještě. Prděle, vole. Martine, půjď to, vysíl to! Je to škoda, že jsi na vápně, to s tím. Ten sokař, ten nemůže ani za nás ani běhat. Dobře, Machy, dobře.
Ale pojďte se hejbat, ale! Zadu, a ty půjdem před tebe. Ale co, že tam zase kovala?
Thank you.
nevadí, nevadí, pojďte, pojďte, dáme gola, hej! Vystřídáme. Pane rozhodčí, budeme střídat rovnou. Pojď, pojď ještě, pojď. Dáme to. Jo, nestahujte. Jsme čtyři vzadu, teď pěti. Thank you.
pojďte! Hrajeme Čavka, pojďte! Dobře, dobře, dobře. Dáme hraj.
Dostaneš ještě. Dej si to k noze, smáš na místo, vole, proč do toho kopeš, do prdele. Není. Bílo, natáhni tam! Zamení! Zamení! Tak to je hruštaň, ale. Vítám, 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 v